Ne všechny příběhy mají šťastný konec. Před odjezdem z chalupy či chaty vemte cenné věci sebou. Požádejte sousedy, aby na vaši chatu občas dohlédli. Neulehčujte práci zlodějům. Zkontrolujte, zda jsou okna uzavřená, uzamkněte vstupní dveře. Zapemnutý žebřík nebo zahradní křeslo může zbytečně usnadnit nezákonný vstup do objektu. Nenechte si vzít, co je vaše. Chraňte majetek sobě i svým sousedům. Buďte ohleduplní a všímejte si okolí. Při jakémkoliv náznaku protiprávního jednání volejte policii České republiky.